hrají dva lordi golf a když se dostanou na 18. jamku, tak se ptá první lord toho druhého. Milorde, dnes jsme si úžasně zahráli. Co kdybychom to zopakovali příští víkend? Na to druhý lord zalistuje ve svém diáři a odpoví mu. Příští týden to se žením, ale to by se dalo přeložit.